Dobré ráno všem z Rádia Třeboň na ledě. Tuto písničku bychom chtěli zahrát těm, kteří právě čekají na zahájení turistické sezóny. Pusť to tam. Te sakrije. No? No čo, brácha, tak jak? No ani mi nemluv, první den sezóny a v kempu ani noha. Tak jsem v 10, tak v 10! Prosím tě, ber věci tak, jak jsou a pojď. Memel. Pojď, prášku, prosím. Krk si pitomý. Tam je. Co za Filipku, prosím tě? Co tam je? Dobrý. Dobrý den, vy jste tady... Filipe, přestaň! Vy jste tady ubytovaný v tom druhém kempu? No, tak trochu, mě to tady celý patří. A kdybyste cokoliv potřebovala, stačí říct a nejsem jako ten páprda od vás. Když to jste opravdu hodnej, ale mě to je takový blbý, víte co? No ne, klidně se zeptejte, jestli něco potřebujete, není problém. No, ono, víte co? Přece jenom, kdybyste mi třeba na půl hodinky pohlídal tady mladšího bráchu, já bych si jenom sjela do města, pak bych si ho vyzvedla, až se budu vracet. No jo, my se nějak zabavíme. On sice vypadá trošku hloupě, ale on umí překvapit, dokáže překvapit. Tak pojď. Filipku, pojď. Nyní bychom chtěli zahrát pro Robina Ženklého, který nám volal, že zrovna přišel o práci. Držíme ti palce, Robine, a posíláme písničku. První den v mý nový práci. Za pultem vydávám obědové menu. Zechucen místní plátci. To žádnej úplně. Jak to, že nikdo nejezdí, teď už je půl jedenáctý. Povýšen, koukám pohledem, že chutně přichází a oni odchází. Další den jsem nemile překvapen. Jsem s mojí nový práci. A tak bloudím. Na trhu práce nechci trošku kamarádi? A v hospodě ráce, jo, kamarádi. Já toužím po předplaceným místě, ale to nevím jistě, jestli takový jsou. A tak doufám, že jednou prorazím světem a budu radit svým dětem, kým můžu se stát. Zatím zoufám, kamarádi? Protože osud mě nepřeje, ale u srdce mě řeje. Vím, že na to mám a tak práci hledám. Kamarádi? A dost? Jak máme si zjistit, proč sem nikdo nejezdí, když tě mám furt za prdelí? Kdyby aspoň pomohl. Pomůžu. No, to víš, že jo. Běž, prosím tě, vypadni. To není možný tohle. Není. On se na to vyseru. No ne. To snad není možný. Vpravo Vávra plno. Vlevo Bořek plno. A já? A mám hovno, že jo? A mám školu pro dementy. To jsem kles. No to se posral. Já ho sejmu. Já ho normálně sejmu. Hajzl jeden. No to si snad já tu přetrnu jak háda. Zmiz nebo na tebe vemu flintu. Kamarádi, pomůžu. Dost a dost. Mě došly nervy. A vy jste kdo? Dobrý den, já jsem Robin Ženkla, já hledám práci, neměl byste nějakou... A co chcete obsluhovat, tady tu nekonečnou frontu, nebo co? No co to zase je? Kamara, pomůže. Pomůžeš? Tak mi radši řekni, proč mi lidi nechodí do kempu. Máš tam
ceduly zavřeno. Jsem ale dement.